Jeden odpoledne, Brno. Je půl sedmé a od severozápadu přišla na staré Brno menší letní bouřka. Kdyby se střídá. No, vezmu tady pače do pokoje, musím tady to sundat. Aby mi nenávrhli věci v pokoji. Pravý bys vel nahoru. Do Štěpání to už čtvrtí. To začíná víc pršet hezky. Je ty auta rozstříkují, ale zase se stává. Víš, se střídá. Se to rychle střídá. Zase patrhává. Už jsme po bořci. Najednou. Najednou to bude se pryč. Tam se utrhá tohle, že sluníčko. Stačí. Stačí po parádě.